Vítám vás u lednového updateu Blade Night Show. První díl. Dali jsme si novoroční předsevzetí, že nyní budeme dělat častěji. Je 1. února. Dobrý, ne? A možná stihneme tenhle měsíc ještě jeden. Tak co pak se nám událo v lednu? Máme novou vládu. Máme radost. Máme radost, že už si nebudeme muset dělat legraci jenom s Andreje, Miloše, Alenky a Tomíka. Přiznejme si, že ačkoliv byla a je tahle parta studnicí pokladu, tak už to začala být trochu nuda. Máme tu nové holky a kluky, alespoň na začátku se očekává, že se budou extra snažit. Jak se říká, nové koště dobře mete. Jak to dopadlo? Místopředseda starostů Jan Farský se rozhodl studovat 6 nebo 8 měsíců v Oregonu, ale zároveň zůstat poslancem. Co si o tom myslet? I u nás se názory na tuhle věc liší. Můj názor je, že je skvělý, že se naši poslanci budou vzdělávat a učit cizí jazyky. Ale timing je teda opravdu debilní. Moji kolegové z Blade Night Show mají následující názor. Farský je ocas. Kdybychom použili analogii s Agiášovými chlévy, tak Farský udělal přibližně následující věc. Slíbil, že chlévy vyčistí. Když Jobs obstal, tak se na to vysral. Nastříkal to voňavkou a odjel. Smrdí to trochu furt. K jakému pohledu byste se přiklonili vy? No, napište do komentářů. Jdeme se dále podívat na start nové vlády. Ach, ta angličtina. Nepoučili jsme se a máme tu další Alenky Schillerové. Jako já chápu, že český fotbalista běží přes půl hřiště, aby Černochovi řekl You are fucking guy, you know you are. Nebo že český běžkař po závodě říká tohle. Good race today, very good weather. I kind problem, my ski is good prepared. I good prepared trial. I am happy. To jsou sportovci, jejich práce je jiná. Na vyjednávání mají agenty. Ale bez dobrý angličtiny si dneska už neštrejchnete ani na střední pozici někde ve štroubárně. Jak je možný, že lidé bez tohohle úplně základního perku skončí v těch nejvrcholnějších pozicích státu? To je mimo moje chápání. Dost ale nové vlády. Pojďme do světa. A rovnou na druhou stranu zeměkoule. Do Austrálie, kde se konalo Australian Open, které překvapivě nevyhrál Novak Djokovic. Nevyhrál, protože je ocas. A nevyhrál, protože plno australských úředníků jsou taky ocasové. Novak Djokovic byl vždycky trochu schizotyp, takový srbský Jaroslav Dušek. Veganství, krystaly, pyramidy, ezošit a podobně. Samozřejmě je neočkovaný. Zároveň je to ale jeden z nejlepších tenistů všech dob. V Austrálii mohl vyhrát po desáté. Získat celkově rekordní 21. Grand Slam a definitivně tak pro sebe získat nálepku GOAT. Greatest of all time. V Austrálii tohle všechno věděli. Přesto a možná právě proto mu dali výjimku, aby mohl přijet. Djokovic. Přiznejme si, že kdyby byl Joker, neočkovaný uklízeč chlévu nebo poslanec někde od Bělehradu, tak by výjimku asi nedostal. Taktéž si přiznejme, že kdyby už tu výjimku dostal, tak by se díky sociálním sítím nedala do pohybu ta sračko koule, která následovala. Odebrání víza. Pobyt ve vazbě. Soud uděluje vízum zpět. Australský ministr vytahuje z klobouku kartu s nápisem občanské nepokoje. Další soud. Odebrání víza. Djokovic odjíždí. Za několik dní odebírá srbsko-australské společnosti licenci na těžbu litia. Potrženo sečteno. Krajně nedůstojné od všech zúčastněných. Jakožto i názorná ukázka motýlího efektu z teorie chaosu. Pojďme na bleskové zprávy. Německo, tradiční ochránce slabších, odmítlo poslat Ukrajině zbraně. Na místo zbraní prý pošle ochranné helmy. Na těchto zprávách je úžasný, že ani nemusíte vymýšlet žádný vtipy. Kyjevský starosta a bývalý boxerský šampion v těžké váze, Vitali Kličko, považuje nabídku Němců za ukázku jejich typického smyslu pro humor. Nicméně vyzvali, aby Ukrajině na místo 5000 helem raději poslali 5000 polštářů. Což dává smysl. With the soft cushion! Confess! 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 Pražský starosta Hřib byl v lednu oceněn jako jeden z 5 nejlepších starostů v celé Evropské unii.
prestižní chorvatský web Mayors of European Union, který šéfeditor Dragan Kulenovič řídí už 5. rokem ze sklepa své matky, ocenil na starostovi Hřibovi zejména jeho jasnou vizi. Co k tomu dodat? Zdeněk Hřib je prostě vocas. Proč jste tam napsali vocas, ty vole? On si to neudělil. Já dostanu od Zdendy pěstí pak na Comic-Conu. Prezident Ruské federace Vladimír Putin je vocas. No, to řeknu s klidem. No, vypl mi vzkaz. Nestr se do politiky, Pizzi Zubko, běž se radši věnovat hrám. A gibonský pozdrav, tak jo. Nobody expects Microsoft acquisition. Microsoft kupuje Activision Blizzard. Za nějaký drobný 69 miliard dolarů. Celý Marvel stál 4. Fotbalově je to asi jako kdyby Manchester United kupoval Liverpool. Nebo Arsenal. Proč to Bill Gates dělá? Tak Bill Gates tam skoro 2 roky nedělá. Microsoft rozjíždí Console Wars do svého Game Passu, který už je teďka dost štědrý. Nacpe ještě Call of Duty, StarCraft, Diablo. A Tony Hawk Pro Skater. Co všechno spadne z tohoto portfolia do Game Passu, těžko odhadovat. Tipnul bych tak od boku, že všechno. A co všechno bude exkluzivní na PC a Xbox, to je otázka. Call of Duty tam podle mě nechaj. Po nákupu Bethesdy je to každopádně další masivní shopping. PlayStation zareagoval nákupem Bungie a rovnou rezignoval, že by se pouštěl do válek exkluzivit. Tituly budou dál multiplatform. Bungie jsou skvělí, udělali Halo, mají Destiny a možná je Sony chce hlavně proto, že umějí udělat hru jako službu. Což možná nemáte rádi, ale je to trend. Tak, to byl leden. Podle někoho začal ten rok pěkně vyjebaně. Podle nás super. Všichni dostaneme Omikron, takže trochu odpadne ta debata o očkování. Antivaxxers snad konečně zandají ty svoje šibenice, to je fakt zoufalý. A Putin snad zůstane tentokrát na území svého státu a neuklouzne nešťastnou náhodou jako posledně se svým humanitárním konvojem na Ukrajinu. A když to všechno dobře půjde, dočkáme se za měsíc i dalšího recapu Blade Night Show. No, asi ne, únor je strašně krátký měsíc. Ale chystáme jiný díl, tak nás sleduj a dej vole kozy srdíčko. Nazdílej, protože potřebujeme i tvoji sociální bublinu. We'll be right back.